Překvapení. Mistr byl v příštích dnech ke Krabatovi až nápadně přátelský. Při každé příležitosti mu dával přednost před ostatními a chválil ho za úplné samozřejmosti, jako by mu chtěl ukázat, že je rozhodnut nic mu nevyčítat. Až ho jednoho večera, bylo to koncem 2. týdne po svatodušních svátcích, potkal ve dveřích, když ostatní už večeřeli. To jsem rád, že tě potkávám, řekl. Někdy, jak víš sám, jsou chvíle, kdy má člověk špatnou náladu a to se nechá stranout k řečem, které nedávají smysl. Zkrátka, ten rozhovor, co jsme spolu měli, vzpomínáš si, byl hloupý a navíc zbytečný. Nezdá se ti? Mistr nečekal na Krabatovu odpověď. Bylo by mi líto, pokračoval jedním dechem, kdybys všechno, co jsem ten večer řekl, bral vážně. Vím dobře, že jsi hodný, rozumný hoch. Můj nejlepší žák. Také spolehlivý jako málo kdo jiný. No však mi rozumíš. Krabat se cítil nesvůj. Co od něho mistr chce? Abychom nechodili okolo horké kaše, řekl mistr. Nechtěl bych tě nechat na pochybách, co si o tobě opravdu myslím. Povolím ti něco, co jsem dosud žádnému ze svých žáků nepovolil. Příští neděli nemusíš pracovat. Dám ti den volna. Můžeš si vyjít, kdy se ti zachce a kam se ti zachce. Do Mučova, nebo do Černého Chlumu, nebo do Žičína, to je mi jedno. A když se vrátíš do pondělka do rána, budu spokojen. Vyjít si? Zeptal se Krabat. A co bych tak v Mučově nebo kde jinde hledal? Ve vesnicích jsou krčmy a hostince, kde si můžeš vesele užít. A jsou tam děvčata, s nimi si můžeš v kole skočit. Ne, řekl Krabat, na to nemám ani pomyšlení. Mám se snad mít lépe než ostatní? Měl by se smít, naléhal mistr. Nevidím důvodu, proč bych tě neměl odměnit za tvou píli a vytrvalost, které věnuješ studiu tajných věd v daleko větší míře než tvoji druhové. Ráno v neděli, když se chlapci hotovili k práci, měl se Krabat k tomu, že se k ním přidá. V tom přišel Hanzo a vzal si ho stranou. Nevím, co se děje, řekl, ale mistr ti dává pro dnešek volno. Mám ti připomenout, že tě nechce ve mlýně od časného rána vidět. Všechno ostatní prý už víš. Ano, zabručel Krabat. Vím. A tak si oblékl svůj pěkný kabát a zatímco ostatní šli jako každou neděli za prací, opustil Krabat dům. Za dřevníkem se posadil do trávy, aby si srovnal myšlenky. Mistr mu nastražil past, to bylo jasné. A teď si musel dát pozor, aby do ní nespadl. Jedno se mu zdálo jisté. Může jít kamkoliv, jen do Černého Chlumu ne. Nejraději by tu zůstal sedět za dřevníkem na slunci a celý den prolenošil. Ale to by vypadalo, že mistrův úmysl prohlédl. Takže vzhůru do Mučova. Ale co když je to také chyba? Možná by bylo rozumnější, kdyby se vesnici nevyhýbal, ale prošel ji, protože přes Chlum je konec konců do Mučova blíž. Ovšem, kantorku tam nesmí potkat, tomu musí zabránit. Kantorko, žádal dívku, když předtím vyslovil kouzelnou formulku. Dnes tě musím o něco poprosit. To já, Krabat, tě prosím. Nesmíš dnes vyjít na krok z domu, děj se, co děj. A nedívej se ani z okna, slib mi to.
Krabat věřil, že kantorka se bude jeho prosby držet. Právě když se chystal vydat se na cestu, vyšel zpoza rohu Jura s košem dříví. Krabate, zdá se, že nemáš nijak na spěch. Mohu si k tobě na chvilku přisednout? Stejně jako tehdy, po nevydařeném obchodě s koňmi, vylovil teď z kapsy dřívko a nakreslil jim kolem místa, kde seděli, kruh, který opatřil znamením muří nohy a 3 kříži. Asi sis už domyslel, že to s komáry a mouchami nemá nic společného, řekl a významně zamrkal. Krabat se přiznal, že už tenkrát měl o tom své pochybnosti. Způsobíš tím, že nás mistr nemůže ani vidět, ani slyšet, když tu sedíme a mluvíme. Ani zblízka, ani z dálky. Je to tak? Ne tak úplně, řekl Jura. Mohl by nás vidět a mohl by nás slyšet, ale nestane se to, protože na nás zapomene. Tak ten kruh působí. Dokud budeme uvnitř, bude mistr myslet na všechno možné, jen na nás ne. To není hloupé, řekl Krabat. Vůbec ne. A najednou, jakoby mávnutím kouzelného proutku, se mu rozsvítilo. Pohlédl na Juru. Tak to jsi ty, řekl, komu vděčí sedláci za sníh a liško za řeznické psy. Ty nejsi ten hlupáček, za jakého jsme tě všichni měli. Ty se jen tak děláš. A kdyby to tak bylo, odpověděl Jura. Nebudu zapírat, že nejsem tak úplně hloupý, jak si všichni myslí. Ale ty, Krabate, neměj mi to za zlé. Jsi hloupější než všichni ostatní dohromady. Já? Protože jsi stále ještě nepochopil, co se v tomhle prokletém mlýně děje. Jinak bys dokázal svou ctižádost zkrotit, alespoň navenek. Nebo ti ještě pořád není jasné, v jakém si nebezpečí. Ale ano, řekl Krabat, tuším to. Nic netušíš, přerušil ho Jura. Vytrhl stéblo trávy a sežmoulal je mezi prsty. Něco ti řeknu, Krabate. Já, hloupý Jura. Jestli budeš takhle pokračovat, jsou tvé dny ve mlýně sečteny. Michal a Tonda a všichni ostatní, kteří leží na opuštěné pláni, ti všichni udělali stejnou chybu. Naučili se v černé škole příliš mnoho a dali to mistrovi najevo. Víš přece, že pokaždé na Nový rok musí za mistra jeden z nás zemřít. Za mistra? Ano, řekl Jura, protože on má smlouvu s tím, s kmotříčkem. Každý rok mu musí vydat jednoho z nás, jinak je ztracen. Odkud to víš? Mám přece oči a přemýšlím o věcech, které leží jako na dlani. Mimo to jsem to četl v Koraktoru. Ty? Jsem hloupý, jak víš. Nebo lépe řečeno, jak si mistr a všichni ostatní myslí. Proto mě nikdo nebere vážně. Proto se hodím jen pro domácí práce. Musím uklízet, drhnout a utírat prach. Také v černé světnici, kde leží Koraktor připoutaný řetězem, nepřístupný nikomu, kdo by v něm mohl číst. To by nebylo pro mistra dobré, protože v té knize je lecos, co by mu mohlo uškodit. Ale ty, zvolal Krabat, ty číst umíš. Ano, řekl Jura, a ty jsi první, komu to říkám. Je jedna jediná cesta, jak se mistrovi ubránit. Musel bys znát děvče, které by tě mělo rádo. To by tě mohlo zachránit. Musela by poprosit mistra, aby tě pustil, a musela by projít zkouškou. Zkouškou? O tom zas jindy, až bude víc času, řekl Jura. Teď stačí, když budeš vědět jedno.
Chraň se, aby se mistr dozvěděl, kdo ta dívka je. Jinak se ti povede jako Tondovi. Mluvíš o Voršule? Ano, řekl Jura. Mistr se její jméno dozvěděl příliš brzy a pronásledoval a mučil ji ve snu tak dlouho, až skočila chuděra z čirého zoufalství do vody. Opět utrhl stéblo a žmoulal je mezi prsty. Tonda ji našel druhého dne ráno. Odnesl ji domů k rodičům a tam položil na práh. Celý zešedivěl. Úplně ho to zlomilo. A konec už znáš. Krabat si s hrůzou představil, jak by mohl najít jednoho dne kantorku utopenou, s vodními řasami ve vlasech. A co mi radíš? Co ti radím? Jura utrhl třetí stéblo. Jdi teď do Mučova nebo kam chceš a pokus se mistra oklamat, jak nejlépe to dokážeš. Když Krabat procházel černým chlumem, nedíval se vpravo ani vlevo. Kantorka se dobře schovala. Kdo ví, co doma řekla, proč nemůže ven. Na rychtě si Krabat dopřál malý oddych, snědl kousek černého chleba s uzeným a zapil to dvojitou žitnou. Potom se vydal do Mučova, usadil se v krčmě a poručil si pivo. Večer tančil s děvčaty, mluvil s nimi o hloupostech, pletl jim hlavy a pohádal se s místními hochy. Hej ty, smysl odsud! Když se opravdu nahněvali a chystali se ho z čerstva vyprovodit, luskl jen prsty. Zůstali stát jako přikovaní a nemohli se hnout z místa. Vy hlavy skopové, zvolal Krabat. To by se vám tak líbilo, vrhnout se všichni na mě. Radši se poperte mezi sebou. A na tanečním parketu vypukla vřava, jakou Mučov ještě nezažil. Čbánky létaly, židle praskaly, chlapci řádili, jako by přišli o rozum. Bez rozmyslu se vrhali jeden na druhého. Hospodský jen lomil rukama, děvčata vřískala a hudebníci se zachraňovali okny. Jen do toho, postrkoval Krabat chlapce do ohně. Jen tak dál, jen si to pěkně nandejte a přitlačte. Žádný strach.